Tak, vítejte zpět na YouTube kanále Nitramus Nitrámek, já jsem Mixlink a pokračujeme ve hře Crash Bandicoot Morphin, neboli to je třetí díl Crashe z PlayStation 1, vidíte to Retro Crash. Dokončili jsme celý první level, celou první arénu, teď nás čeká druhá, plná dobrodružství, tak těším se na to, doufám, že i vy, a můžeme pokračovat dál, jdeme na to. Jeewit. Why must you continue to be a thorn in our side? What? Where was I? Oh, Tiny was a good fellow. He hated everyone and everything, but a good heart nonetheless. Please be more reasonable with my minions next time. Tak pokračujeme. Povedlo. Ale sakra. Do bonusu opět. Thank you.
А, боже. Так, jdem do bonusu ještě. Thank you.
omlouvám, že nemluvím moc. Tohle jsou moje oblíbené. Zvláštně oblíbené. Moje oblíbené levely. Takže to nechávám volný průběh takový. Tak, pokračujeme dál. Ještě taneček. Ano. Teraz čekají motorky, ty si nechám asi až na konec. Tady nás potom čeká noční běh s tou Koko na to Pikrinkovi. Tady nás čeká, ano, Tom Time. To je oblíbený level, oblíbená hudba všechno, takže do toho nebudu mluvit. A pojďme hrát. Jdeme na to. Thank you.
Tam se bohužel ještě nedostanu, takže musíme jít doprava. Bohužel. To se dá potom později. Tak jdeme dál. Teď nás čeká Midnight Run a potom si dáme ty motorky na závěr. Pak nás čeká tam ten krokodýl, no pocit to potom bude ten další záporák. Ale teď si jde zase rozkákat koko. Day, mates. Dingo dials the name, and Uka Uka and Cortex gave me orders to bring the crystals to them during the Ice Ages. So give me the goods and shove off, or I'll roast yous. Thank you.
A jdeme na ty motorky. Poslední část. On měl teda odpich, tyjo. Nejdůležitější vyskočit první. Mě zas tak ty berny neberou a spíš zbyt první. Tak teď zase ne. Čtvrté místo, kde ten první je vůbec? A je to tam? Tak a ten nás čeká záporák Dingo Dial. Tak jdeme na to. Right, now you've gone and done it. Them crystals are mine. Jojo, to teda. To určitě. Je to pšňák. Čo, neko? Otvoro. Tady šefa. Tady. Ježíši Kriste. Co tam lezu? Ježiši, omlouvám se. Ještě, že mám tolik životu, omlouvám se. Do třetice všeho dobrého, teď to dáme. Kriste, jak jsem to udělal, to fakt nevím. Tady šepa. Já potřebuji ven! Kriste! Ježiši! Ach jo, tak jdem na to. Tady, super. Tady. To není možné. Já se omlouvám, nějak mi to nejde dneska. 40, takže teď už to musíme dát. Není možné, prostě. Dáme to. Jde na to. Tady.
trashed me, mate. No worries, but you'll soon be up against much worse. A je to. Aha. Trošku to trvalo, no. Tak, otevřel jsem na třetí, já vám děkuju, já vám moc děkuju za zhlédnutí tohle videa. Máme za sebou první a už i druhou arénu, čeká nám třetí, ve které můžete. Tak jo, děkuju moc, mějte se hezky a příště zase na YouTube kanále Nitra Musi Nitrámek, zase opět Retro Gamersky se mnou s Linksem, se na vás budu těšit, to se naslyšenou.